večer. Chtěl jsem říct večer, už to tomu svátí, ale jsou pořád 4 hodiny, což vlastně není to večer, ale spíš to. Jak už jste slyšeli, jmenuji se Michal Pipárek, publicista, publicista na volné hře, což znamená, že několikrát týdně vyjde článek z Formagu, provozuju web Poznej.cz, kde to hrávám s Google Screenem, a občas píšu ho reportéra, občas do dalších médií. Dneska budu mluvit o jedné z těch aktivit, kterou mám moc rád a zároveň není moc vidět, tak si toho pozvání o to víc vážit. A to jsou recenze knihy na magazínu Firma. Recenze knihy na magazínu Firma. Recenzuju literaturu Faktu, čas nějaký knižky o osobním rozvoji a tak. A proto nebudu mluvit prakticky vůbec o proze nebo o beletry nebo tak u těch věcech, které to člověk do radosti. To svou přednášku jsem nazval nakonec trošku polopatričtěji, než kdy jsme přeskočili. Jo. Nepřeskočili. Ještě jednu důležitou věc jsem chtěl říct, není to poprvé, co tady mluvím. Akorát před 4 rokama, když jsem to byl s Spartu Žít Brňákem, a to skončilo takovou menší studou a výměnou názorů živé diskuzi na stránkách tisku. A protože tu padla nějaká platkova. A abych na sebe měl trošku být. Tak dělám to, co se dělá, když máte doma malé dítě, pokud mě něco náhodou ujede, tak přispěju nějakou 20 korun. Protože jsem četl knížku Skvělé knížky, která tady vyšla, takže se tam ještě musíme to nějak dostat. Přednášku jsem nazval trošku telepatičtěji, než jste četli v Slabu. Já jsem dohromady 7 důvodů, proč nejčastěji kritizuju, nebo jak se teďka říká, podle mě hejtuju knihy. Vaši. Zajímalo by mě, jestli tady někdo někdy chce napsat nějakou knihu. Nechce, tak vítejte nejzbytečnější hodině vašeho života, protože vám to asi určitě nebude. Nicméně znám tu Vlčku, Anu a ty Vlčku to napsali, tak proto jsem doufal, že to padne na trošku úrovnější knihu a nemáme. Já mám takovou pověst, jsem zjistil poměrně přísného, prdlavého a nesměřitelného kritika. A nevím proč, protože jsem si schválně prošel své recenze za to, že bylo jich počítám rychle nějakých 250. A zjistil jsem, že opravdu negativně jenom jedna. 7 knih jsem pochválil prakticky bez výhrad. A spíš se mi líbilo 19 a spíš se mi líbilo 15 knih, takže jsem spíš člověk, který chválí, než člověk, který nějaké věci strhává. No, mě to nakonec ani nebaví psát o špatných knihách, protože to je několik hodin čtení. Či špatnou knihu by asi nikdo nedělal dobrovolně a jako práce to taky nestojí doma. A zároveň všech těch dobrých z nás píše. První věc, která je nejčastější věc, která potenciálně dobré knihy dělá knihu špatnou, je to, že si autor prostě ukousne moc velké cíle. Já jsem člověk, který každý vaze ukáže, že si někdo vypíčí velké cíle. Ale na tom málo kdy se padne dobře. Jsem prokázal recenze za poslední rok, a tak velice často někdo psal o strašně širokým tématu, přestože to byl inteligentní člověk a měl tomu co říct, tak jsem to rozběhl do mnoha stran a nakonec nenapsal vůbec ničem. Jo, ta přednáška je dělaná přesně tak, jak se nemá, budete číst tu textu, který je na první tačce, já budu číst po vás a tak se nějak jako prostě nepovědně rozpočí. Je kapitalismus dobrý nebo špatný? Nedá se říct. Jaká je budoucnost planety? Jsou na to různý názory. Vždycky, když se někdo takhle jako strašně rozpálí, tak se v tom velice snadno vytáhne nějaký podnik pro zemí a těžko takovou tím odchválit. Zvedný dialog, než abych nějaké hloupě přednášel. Je v tom žlutým tričku, jaká kniha se vám naposledy líbila a proč? Třeba to má nějaká Martin Luther King zmíněný, co je kapitalismus dobrým a špatným. Mm. Je to o kapitálu od Pikettyho. To jsem si nedávno, bylo to zajímavé. Zkusím, aby to strašně vidím se na Farajního, ale to se mi líbilo taky docela.
když už teda nějakou knihu se přeci nerozhodnete napsat, když teďka to v plánu nemáte, tak skoro vždycky uspěje nějaký úzce vymezený téma, kterým se to rozumíte opravdu hodně, dokážete to podat jednoduše, srozumitelně. Konkrétně ty knižky, které právě jsou akce, jsou Light Incorporated, Američanské jednání na Barši, Základní příjem a Innovator od toho chlapíka, co napsal životopis Steve'a Jobse. Ta poslední kniha je o dost lepší než životopis Steve'a Jobse. Víte, proč vám ukazuju tenhle obrázek? Někdo zná někdo bajku o Lišce a Ježkovi? Neznáte. To je hrozná škoda. Protože to je metafora, která je stará už 2500 let. A pochází z jakési básničky, básníka, jehož jméno si vždycky musím vzpomnout, Archilochos. A spopularizoval ji v půlce 20. století filozof Isaac Berlin. Nespomenu se na ten příběh. Ona učení je zhruba takové, že Liška zná spoustu věcí, spoustu malých věcí, a Ježek jenom jednu, ale za to velikou. Samozřejmě, že to neplatí o těch zvířatech, který žijou někde v lese. Isaac Berlin to použil proto, aby rozdělil dva typy myslitelů. Jedni jsou ježci, mají nějaký jeden velký názor, ten vidí úplně všude, protlačují ho úplně všude a jsou v něm skálopevně přesvědčení a žijí a padají, prostě padají s ním. Když to liška, lišky jsou autoři, kteří vlastně v ničem nejsou přesvědčení úplně moc, znají spoustu drobných věcí. Ty věci jsou někdy i ve vzájemném rozporu, takže potom pro čtenáře to může působit tak, že ten člověk vlastně nemá v hlavě pořádek. Ale moje zkušenost je taková, že lišky píšou daleko zajímavější knihy a články. Ukážeme si to na konkrétních příkladech. Jindřich Šídlo. Znáte Jindřicha Šídla? Určitě jo. A myslíte, že je liška nebo ježek? Zná spoustu malých věcí nebo jednu velkou? Když si vzpomenete na jeho komentáře, docela dobrý poznávací znamení je, že u Jindřicha Šídla nikdy nevím dopředu, jaký bude jeho názor. To je celkem spolehlivý znamení, že to je liška. Že tam spoustu malých věcí není přesvědčený o nějaké své jedné velké pravdy. Naproti tomu... Co myslíte? Ježek, že? Každý rozumný člověk musí vidět, že prostě dopředu víte, co bude říkat nebo co bude psát. Ještě jeden příklad. Ježka. Karel Čapek dokonce o této bezprostě svých vlastních názorů psal ve Fietonek a měl potřebu obhájit to, že když se člověk jednou zastává Fabiána, jednou Šebestiána, tak to ještě neznamená, že je nějak relativista, člověk, který by nebyl názorově pevný, ale je to jakási jedná pohodlost. Další chovatel psů a další dobrý člověk, Petr Hampl, že jo, tak to je úplně klasický ježek, za všechno můžou sluníčkáři a islám a spiknutí nějakým neomarxistickým světa, což jsou ti strašně pracující lidi, jak on sám hrdě říká, buraní. Protože píšu na finanční magazín, tak chtě nechtě se mě dostává pod ruku hodně knih, které se zabývají tématama jako je úspěch, produktivita, je bohatnout, je to firmu, která prostě poprát a prodá se dobře na budoze. Spousta takových knih má jakousi, jak to říct, omlouvám se, tady je hrozný horko, takže velmi přemýšlím, jako, jestli to bych. Spousta těch knih stojí na argumentačním palu, který dobře představuje taková bajka, příběh. Někde v Británii za druhé světové války v hangáru upravovali letadla, které se vraceli z Bitvy o Británii. Když tam přiletělo letadlo, mělo prostřílený nějaký části trupu, tak jeden z nižních inženýrů říkal, tohle prostě se musí vyspevnit, protože očividně se to dá prostřílit. A druhý inženýr, ten příběh určitě není pravdivý, to je vymyšlený, to je jako příklad.
druhý dělník mu říká, že ne, že nebezpečný jsou právě ty části, které prostřílený nejsou, protože ty, které se vrací s těma dírama, letadla, které se vrací s dírama, tak jsou ty, které očividně tu bitvu vydržely. Když to dolů do toho moře, do letadla, které dostanou zásah tam, kde v tyhle letadla, co se vrátili, nemají. Úplně klasický klam přeživšího. Když se vrátíme zpátky k úspěchu a bohatství, tak tohle jsou dva chlapíci, kteří nedodělali vysokou školu. Překvapivě často se na jejich příkladu argumentují tím, že škola je člověku ničemu, že se na to má vykašlat a má radši někam něco programovat. Tak. Určitě se to někomu povést může, ale nemůžete to posuzovat podle těch, kterým se to povedlo. Nemůžete to posuzovat podle té poslední části, musíte počítat s tím, jaké je pravděpodobnost. Na začátku. Klam přeživšího má svůj oficiální věstník. Je to časopis Forbes. Vy si můžete přečíst o tom, co radáři snídají, dělají, za jakou zábavu chodí a inspirovat se k tomu, abyste byli stejní jako oni. A i to mi je, že za každým příběhem někoho úspěšného je příběh, který začíná úplně stejně, ale končí smutně a jak říkám, zajímavé by nás bylo to, co je na začátku a ne konce. Na konci bych to podvěl na nějakým praktickým případu, tak asi hodně z nás bude znát velkou mám Gambela, takový vlasetý chlapík, který píše hrozně populární knížky. Problém těch knížek je v tom, že jsou strašně vysucený z prstu a on tam mluví věce k nějakým skupinám ukázat. Kniha Davida Goliáš je o tom, jak obsah, že můžou být v životě úspěšní. Třeba tam zmiňuje dyslektiky, kteří to dotáhli na generální ředitele velké společnosti, co se určitě může stát, ale jeho argument je, že vlastně jsou ve výhodě proti ostatním, protože jak se jim pletou písmenka, tak mají originální přemýšlení a tak. A aby tohle dokázal, tak by musel vzít všechny velké společnosti, podívat se, kolik lidí by jich čela na dyslexii, a stejně by to byla jenom korelace a nekauzalita, kterou se dostaneme za chvilku. Nic takového samozřejmě nedělá, vytáhne si jeden příběh a na tom potom něco bájí. Další z té knihy, na které si teď vzpomínám, další letová storka je šéf jakéhosi, ne šéf, no prostě nějaký manažer, který neměl vůbec žádnou zkušenost s baseballem, šel trénovat školníky svojí dcery, ten tým byl strašně úspěšný. Zase závěr, že člověk, který nemá žádnou zkušenost s baseballem, je jako daleko, přemýšlí daleko originální, což je samozřejmě blbost. A když se podíváte na fotbalovou ligu, tak tam nejsou nějací manažeři, co si to šli zkusit a mají originální myšlení, jsou tam lidi, kteří si to ten celý život profesionálně věnují, studují to, snaží se v tom být nejlepší a nějaký lála, který tam netočí, jestli to vyzkoušet, tak nemá šanci ten tým postavit a nemotivovat tak dobře, jak to profesionálně. Třetí chyba, kterou knihám, často vytýkám, je, že to je korelace a kauzalitu. Tohle je můj kamarád, Ludva. Známe se 20 let, já ho mám moc rád a má takovou zvláštnost, že nenávidí svoje boty. Napadá někoho, proč by někdo mohl nenávidět svoje boty? Co by si to skoro lecí jako udělali tomu? No, on ty boty nemá rád, protože vždycky, když v nich spí, tak je mu špatně. A vy se sice smějete, ale přitom ve spoustě knih, který nabývají velkého výhlasu, je to úplně normální způsob přemýšlení a argumentace. A klasický, tak úplně nejzářenější příklad v poslední době je digitální demence, kniha, která se hodně mluví a psal. Psychiatr, který ji napsal, tak hrozně moc nemá rád digitální média. A to má samozřejmě svaté právo. Špatně je to, že v té knize dával spoustu čísel a snažil se čtenáře přesvědčit, že spolu nějaké to souvisí tím způsobem, že jedno způsobuje druhé. Třeba, že lidi, kteří častěji se dají u počítače, jsou obéznější nebo nemocnější. Jenomže když se zanoříte do těch výzkumů, se kterými pracuje, tak zjistíte, že to může být i naopak. Třeba lidi, kteří mají nějaké pohybové problémy, nebo trpí depresemi, tak jako méně chodí ven,
když jste doma, tak ten počítač a internet jsou asi jediný způsob, jak můžete nějak komunikovat s lidma, nebo si budete nějaký profesní život. A to se vůbec nezohledňuje. Je to častý způsob záměna podalce a konzolidy, častá chyba vůbec kniha, které se zabývají lidským mozkem a tím, jak to se zlepšovat. Tohle je z jakési knížky, na kterou jsem úplně zapomněl, že jsem ji četl, já jsem tady našel ve dneska. To je totiž takový problém, když tohle děláte 6 let, každý týden, tak se vám tak stane, že se do nějaké knihy začtete a třeba v prvou hodinách zjistíte, že jste ji vlastně někdy četli a psali do ní. Já jsem teda nadával na toho Špicera a na tu jeho digitální demenci. Někdy mám pocit, že se mi děje úplně to samé, jak mám všechny výpisky Evernote a hlavě skoro nic, tak no, ale musel bych to dokázat. Jo, tak tahle kniha přesvědčuje o tom, že taxikáři, kteří jezdí po nějakém velkém městě, tak mají větší část mozku, která odpovídá za navigaci a za paměť. Chyba je asi předpokládat, že ta část mozku se zvětšuje díky tomu, že ten člověk to dělá 20 let a úplně vyloučit možnost, že prostě lidi, kteří mají ten mozek uspůsobený tomu, aby byli taxikáři, prostě taxikáři dělají častěji. Rozumíte tomu, co říkám? Jo, jo, fajn. Tady budu znovu potřebovat vaši participaci. Napadá někoho, jak přeložit do češtiny hezky slovo bullshit? Blbost je blbost, bullshit je něco jiného. Nezmysl? Tam se z toho ztrácí ten trošku fekální úvah toho bullshitu. A můj favorit je zatím, jsou zatím kidy. Doslova to sami. Kidáte nějaký nesmysly nebo blbosti. Tohle moje oblíbená encyklopedická definice bullshitu. Nemusíte to číst, jde o to, že bullshit není ani lež, ani pravda. Když člověk lže, tak ví o tom, jaká je pravda a snaží se ji zakrýt. To je pořád ještě jakýsi projev úcty k pravdě, protože víte o tom, že nějaká existuje. Když bullshitujete, tak je vám úplně jedno, jestli nějaká pravda je, případně jaká. Prostě melete něco a snažíte se nenechat se chytnout. Typický bullshit, jo. Ještě se hezky česky říká vařit vody, to je vlastně docela dobrý překlad bullshitu. Určitě to znáte ze školy, vy jste vyvolaní, nenaučili jste se to a snažíte se minutu dvě, nebo jak dlouho člověk bývá před tabulí, mluvit, aniž by bylo poznat, že vlastně vůbec nevíte, o čem mluvíte. To je bullshitování. Bullshitování je populární činnost. Mám už vypracovaný takový radar na to, kdy lidi bullshitujou a často mě svítí kontrolka, když vidím některé z těchto slov. Tyhle tři řádky stojí za přeštění, to je asi nejhorší bullshit, který jsem měl ve svých zápiscích za poslední 6 let na to. To je věta, která vůbec nic neznamená, nedá se ani potvrdit, ani vyloučit. Je dlouhá, vypadá chytře, sofistikovaně. Bullshitováním ještě úzce souvisí jeden termín, který jsem objevil letos, moc se mi líbí. A u toho vůbec nevím, jak přeložit do češtiny. Rufines. To, když někdo, ukážeme si to hned na příklad, když někdo něco řekne, ono to vypadá pravdivě, instinktivně mám to jako správná věc, jako pravda, ale buď to nedává smysl, nebo se to nedá dokázat. Ještě to mám s tím jeden příklad. No, napadá vás někoho, jak to přeložit, krutines? Když se něco tváří jako pravda, ale pravda to nejspíš není. Nenapadá, mě taky.
neslibují nějaká hrozně jednoduchá řešení nějakých velkých problémů. Nebo naopak malý problém je něco řešitel. A první příklad jsem jako příklad z toho první, myslím, že trošku volám, že jsem má což je vždycky ekonomický publicista, ale to napsal hodně zábavnou analýzu kapitalismu, toho, jak funguje, nebo spíš nefunguje v nějaké éře digitální ekonomiky a informací. Jeden jeho poměrně dobrý argument je, že tam, kde byla dřív kompetice, tam, kde vysvětlovalo u zákazníka, tak dneska společnosti jako Apple úplně vytěsní konkurenci a ty platformy mobilní nemá smysl dělat nějakou platformu pro mobilní aplikace, která pojede třeba jen na desetině telefonů. Buď všechno nebo nic, nebo maximálně dvě firmy, které spolu bojují, mají nějaký dlokol, tak to má to velice osvíceně. Píše, to jako teda nefunguje tak, jak by mělo, a že má listovní sklep něco nového. Po tu doby. Potom tam navrhuje nějaký projekt Zero, což je celosvětově centrálně řízená ekonomika na počítačích, na kterých běží Linux, která stanovuje, pomáhá stanovit ceny, objemy výroby, tak. Stává se z toho taková zvláštní fantasmagorie v té knize. A má tam třeba úžasný argument, že bohatí stejně se svými penězi nejsou šťastní, takže když potom dojde k nějaké takovéhle revoluci, tak nebude žádná kontrarevoluce, protože všichni, kteří měli miliony a miliardy, zjistí, že jsou hrozně hezky služebné kámo. Co říct a neurazit, jo? To je zkrátka příklad toho prvního, že někdo slibuje přehnaně optimistická očekávání. A naopak kniha, která hodně čerpá na věc, je předmětná Rami Kainové, kterou asi budete znát. Tohle není vše. A Rami Kainová v ní tvrdí, že nelze zachránit planetu před globálním oteplováním, aniž by jsme stavili kapitalismus. Zase, na ten názor má určitě právo. Hloupé je, že ty věci nás hrozně staví se proti emisním dovolenkám a proti jakémukoliv pokusu o reformu kapitalismu nebo tržní ekonomiky a nedostatečně vysvětluje, proč to nemůže fungovat. Můj protiargument v recenzi byl, že když v 19. 20. století kapitalistické země začaly zavádět nějaký zákony, které chránily pracující, tak se tím vlastně ubránili před marxistickou revolucí, zajistili docela slušnou životní úroveň pracujících a bohatší život, než měli ti, kteří žili v tom Sovětském svazu a tak. A Kainová se vůbec nezaobírá tu možností, že bychom mohli tohle zachránit zároveň planetu a zároveň jakž tak tržní podmínku. A nevysvětluje, proč prostě jen říká, že takhle to nejde, že pokud to budeme pokračovat dál, tak ta planeta by několika desítek let končí a ty argumenty jsou prudce emoční, strašící. A podobně emoční argumenty jsou knize, o kterých jsem mluvil, to je ta digitální demence. A myslím si, že žijeme v mediálním prostředí, který je plný nějakých divných strachů a prostě nemám rád, když to ještě někdo přijde. Opakujete se. Na tohle je mistr, pán, kterého většina z vás bude znát. Slovenský filozof Slavoj Žižek. Prošel jsem si jeho knihy a našel jsem tam větu, která se opakuje několika. Tohle je český příklad z násilí. Další pasáž z Trouble in Paradise. A potom prozlikujete na další pasáž z Defense of Lost Causes, tak zjistíte, že se tam jako pár dílů protočí, ale vlastně to ani nestojí za řeč. Žižek je na tohle expert a takovým vrcholem je, a to mě nakonec přijde docela vtipný, že z jeho knih spolu s editorem, ze svých knih spolu s editorem vytáhl vtipy a ty ještě video, tak takové vtipy,
V literatuře faktuje to opakování častý nešvar. Samozřejmě je těžký. Samozřejmě je těžký najít nějakou mez toho, nakolik jste entropičtí a na toho čtenáře pořád chrníte něco nového. Ať už v jedné knize nebo v několika knihách po sobě. Nakolik jste redundantní a pokojíte to, aby to byl pořádek, ale docela dobrý pravidlo, který se vám asi může hodit v případě, že nebudete psát knihu, třeba jenom nějaký krátký článek je, že byste neměli podceňovat inteligenci svého čtenáře a zároveň byste neměli přeceňovat jeho znalosti. To znamená opakovat fakta, ale jakmile už jednou něco řeknete, nějaký svůj názor, tak se ten čtenář pochopil na poprvé, nebo to prostě neobtěžujte na víc krát. Jedna věc, citáty slavných osobností. Jednak nemají v knihách moc co dělat sami o sobě, protože to je argument autoritou a to je jeden z argumentačních klamů. A za druhé, prostě působí, že sami nemáte co říct. Tohle je pasáž, která stojí za přečtení, jestli to je druhé. I proto, že ta kniha je celá taková, tak vlastně není nic jiného, než to, že si autorem vypsal něco, co se mu líbilo, co ho inspirovalo, co mu přišlo dobrý, a to musel udělat takový 350 stran pěkný plán. Že někde po internetu používáme takovýhle pěkný obrázek, tak ale vůbec to není důkaz, že Albert Einstein nikdy řekl, že když budete lidi posuzovat, které je schopnosti dělat, tak se to přijde, že nebudu dva. Ne. Je hezký, že se to dostalo do knížky, která vyšla na Masaryčce a jako patronáci Masaryčky. Nevím, jak je to takový flow vlastně řešení personálně a institucionálně. Ale dávejte na to pozor, když si nejste ničím jistí, nejistí byste si měli být ničím, tak doporučuji stránku Snopes.com, která má sekci věnovanou falešným citátům a analyzuju to opravdu pečlivě. Nejlepší nebudu z něco zkusit. Opakujeme si těch 7 důvodů pro nějakou vaši knihu. Prosím, že to přečíst, tam je to a musím čít já. Protože v té anonci přednášky jsem chtěl 10 důvodů a vlastně mě nenapadly 3 další. Jsem si řekl, že nikdy není nevhodná příležitost pro nějakou sebekritiku. A možná by se vám mohlo umět znát, proč recenzent knih nemá rád některé své starší recenze, co tam může být taky by za knihy a za důvody, proč se tím nerad pracím. I když někdy není od věci zapochybovat o tom, jestli má kniha nebo nějaké téma vlastní smysl, jestli to není vršení kidů a zbytečný zabírání polic, tak starový přístup k recenzím je, že knihy hodnotíte jenom podle toho, jestli naplňují to, co opravdu slibují, že naplňují. To znamená, když máte nějaký zbyt postupů, třeba jako od toho Slavoje Žižeka, tak je docela důležitý říct to, jestli je vtipná, a ne to, jestli je chytrá. To zní, to se zní. Já jsem před 2 lety recenzoval postmoderní román, kterému jsem mimo jiné, trvám si na tom, že není moc dobrý, ale mimo jiné jsem mu vypítal to, že se tam jako nic moc neděje, což je samozřejmě nesmysl, od toho postmoderní román není, tam se nemusí dít vůbec nic. Spousta lidí, Thomas Bernhardt a další napsali knížky, kde se za 300 stran nestane ani mě. A to dává nějaký smysl je číst a to je zábavné. Takže to je první stůl. Hlavně prvního roky, to znamená v letech 2010 a 2011, když jsem psal o firmách a recenzoval knížky, tak se mi často stávalo, že jsem se vlastně s nějakým žánrem setkal úplně poprvé. Typicky
to byly nějaké populární vody do ekonomie. Recenzí z tehdejší doby ovlivnilo to, jestli tu knihu, jestli je to první kniha toho žánru, kterou držím v ruce, anebo třeba třetí. Kdyby to bylo jak naopak, kdyby třeba knihu A recenzoval první knihu B druhou, asi chápete, co se snažím říct. Tak bych to, že se nějaká opakuje, že říká to, co říkali lidi předtím, vlastně byl spíš té, která mu nakonec přišla pod ruku jako první a byl jsem z ní třeba nadšený. Takže než se pustíte do recenzování knih, tak si jich několik stovek přečtěte. Já jsem to dohnal, jak to běhl. A pak, když hodnotíte něco, co, na čem člověk pracoval třeba 5-10 let na druhého času, tak je dobrý dát tomu nějaký čas váš vlastní. To znamená, nepřečíst knihu na jeden zátah, kdyby byla tenká, nechat si to v hlavě pěkně rozležet. Ideálně pro mě, pro každýho to může fungovat jinak, ale pro mě to je 5 dnů až 2 týdny. Můžu si napsat osnovu, předtím, než se pustíte do psaní, to možná recenze. A tady vám jedný pomůžu vykopírovat checklist pro to, aby to bylo hodně. A určitě nikdy nerecenzujte knihu, aniž byste si přečetli další recenze. A možná si říkáte, že takhle člověk jako si nebude mít ten svůj názor uchovaný, ale podle mě je to nesmysl. Podle mě vás přece nemůže ovlivnit někdo jenom tím, že má nějaký názor. Pokud ten člověk má dobrý argumenty, tak by bylo fajn s nima dál pracovat a více učinit nějak vyhranit a nebo je naopak převzít a najít na té knize něco, o čem napsal někdo třeba. A i tady jsem našel konkrétní příklad, když se mi úplně nepovedlo nechat si všechno projít hlavou a poležet. Možná znáte Davida Graebera, napsal super esej Práce na hovno, která vyšla v plánu a hrozně se sdílela někdy před dvěma lety. A ten papík je antropolog a vydal krásnou a hrozně obsáhlou 70 stránkovou knihu o historii druhů a o tom, jak se s druhem a s úrokem pořádávali ekonomické systémy v historii, jak fungovaly ekonomiky, které předcházely té, ve které žijeme dnes. A Graeber je typická liška, to znamená, že nemá jako nějakou jednu hlavní velkou myšlenku, kterou se snaží protlačit a spoustu malý. A knihy odliší, jak se sice dobře čtou, ale o to už se o nich píše. A mně se prostě nepovedlo napsat recenzi, které by bylo jasné, o čem ta kniha je. Takže mi strašně líto, protože bych se k ní rád ve svých článcích dělal taxa, ale vím, že musím mu odkázat na něco, na co nejsem tak úplně nejvyšší. Zvědavý, jestli máte nějaké otázky. Já třeba jim mám. Jako ten poslední bod, kde se jmenuje, jako, že s těma citátama, tak to vlastně si tam zkušel knižku, která se vzal vlastně jenom citátů. Tak to zase jako rozhoduje překládat sám, nebo myslím, že jako uměl, ne? Nebo... Vidíš, tam bylo hodně těch citátů. No. No, tak kdybych recenzoval, taky to asi vytknu, že se člověk určitě vybral. Thank you.
obrovský a s tím se mě hrozně špatně pracovalo. Jo, vlastně důležitá věc. A vyhýbám se ze 4 kniha, které jsou na papíře, všechno přednostním jako jídlu. To hlavně proto, že se mě velkým pracuje se zápiskama, všechno kopíruju. Na tom papíře, když se to potrhávám, tak to pak musím skenovat a převádět ten text. Nedá se v tom vyhledávat, když si ho později spomenu, že nějaké knize bylo něco zajímavého, a tak když na papíře, tak nemám šanci navíc, většinou se jich do té doby zbavím, ale když jí mám podobnosti jako dobře, tak už je otázka dvou, tři minut najít tu přesnou citaci. Důležitou, jak říkám, tam si to pár důležit, potom si vykopíruju poznámky ve Evernote a tam se tak jako hraju s tím, co jsem si vykopíroval, nebo co jsem si zapsal, jako vlastní poznámku. No, toho se mě tak nějak plynule za hodinku, za hodinku tvoří slova a vidím, co jsem vykopíroval. Je to v zásadě nutná taky práce, většinou mám úplně stejný režim, že budu jít ráno do kanceláře, odpoledne, samozřejmě nedělám jen tohle, jako čtvrtina nebo pětina mého času. Čekala jste něco zajímavějšího? Kdyby jste se opýtat, či má ten čas, či to ještě něco tak preplezí, alebo jen... Jasně. No, času má člověk tolik, kolik se ho udělá. Potřebuji kromě té jedné knihy na recenzi každý týden přečíst tak ještě 2-3 do měsíce, který má opravdu jen kolorádost romány. Rád čtu deníky. Jaký by byl, jaký je optimální efekt té recenze? Proč děláte ty recenze? Co by bylo lepší? Protože člověk by si zjistil, že ta knížka je přesně o tom, co se chce přečíst, a byl by spokojený s tím, že našel adekvátní to. Jednak samozřejmě je to služba pro čtenáře, nějaký filtr z toho, co je kvalitní, podle nějakých měřítek, který jsem vždy zařejmě, co kvalitní není. A druhá služba je zpětná vazba autorům. Překvapivě mám jenom dobrou, jednu špatnou, ale v drtivé případě, dobrou zkušenost s tím, jak autoři berou negativní recenze. Protože ve chvíli, kdy tu kritiku nestavíte osobně, kdy je věcná a kdy se proti těm argumentům, v čem je ta kniha slabá, nedá nic moc namítnout. Tak mě potom chodí maily, které třeba vysvětlují, že v redakci někdo měl trošku jiný názor, že se o tom jako hádali a samotnému tomu autorovi je líto, že to dopadlo takhle, ale kdyby mě nikdo nevyhrožoval, že mi třeba rozbije nos. Vždycky to skoro všichni tady dobře. Takže tak, jestli to chápu správně, tak vlastně je to i pozitivní dopad na celý ten jako kulturu té literatury. Já bych si zase nedělal až tak velký ambice, protože... Ne, nevím jenom o vás, ale jako obecně recenzenti jsou důležití. Jo, jasně, jsou... A proč ještě jedna otázka? Proč jako jiné médium děláte nějaký jiný médium, než to, že píšete ty recenze? Třeba video, nebo ještě nějaká další potřeba recenzovat, zkoušet jako jiným způsobem recenzovat ty knihy, nebo třeba dosáhnout na jiný čtenáře, než si normálně dosáhnout tou jako psanou kritikou, co si myslím, že je omezený počet čtenářů, kteří si najdou nejdřív takový. Těžko říct, protože když někoho zajímají knížky, tak se předpokládá, že mu vlastně úplně nevadí číst. Doufám, že to taky. Nikdy jsem na to nepřemýšlel. Jako experimentuju v rámci toho samotného žánru a psaný recenze. Někdy nenapíšu klasicky strukturovanou recenzi, ale třeba rozhovor dvou lidí, kteří se baví o té knize. Mám potřebu občas to takhle odlehčit, ale že bych si někdy řekl, kašlu na psaní, začnu natáčet nějaký kanál na YouTube, kde budu mluvit o knížkách, tak to bych pravdě si nenapadl. Že jakože ten dosah, že není takový jako kdyby... Že kdyby tam tím účelem bylo jakoby co nejvíc osvětlit a vyčistit třeba nějaký žánr, kde je spoustu problémů s jako kvalitní třeba jako
vložně jako najít kvalitní knihu o ekonomii, základ ekonomie a nekvalitní, tak to má jako dopad jako ekonomicky, je to, takže by možná bylo, ale asi je to těžší, když to médium je to, jestli problém není to, že recenze filmu se dělá snadno na YouTube, protože můžu ukázat, o čem ten film je, jestli není to svázaný s tím médium, že ta kniha jakoby je, že ji nemůžu vlastně prezentovat, protože když ji ukážu jako na videu, tak to není tak. Vlastně, když o tom mluvíte, tak by mě docela nakolo dělat podcasty. Ještě třeba zostat. To mě dává u nich mnohem větší smysl, než ukazovat na videu nějakou pálku a být před nějakým klíčovaným uvedením. Těch podcastů je přitom, že ten dopad je tam ještě daleko menší, než u nějakých psaných článků. Poslouchám pár lidí, kteří mají pejska na procházku. Ale že třeba to je skvělý příklad, že tam šli tam být dva ty recenzenti a opravdu si mohli jako, že měli by třeba rozdílný ty recenze a tam by je šlo vysvětlit, protože jinak ta komunikace jak je, jako já si přečtu recenzi jednoho, přečtu si recenzi druhého, a pak bych potřeboval mít ještě, že jo, třeba konverzaci pod tou recenzí mezi dvěma těma autorama recenzí, abych se dostal k takovýhle těch informací navíc. Já právě sleduju jako spousta těch podcastů na různý témata, ale jakože o knížkách nebo takhle o něčem, co je třeba, co nejde vlastně ukázat přímo v tom průběhu toho videa, tak je to takový úplný. Myslím, že tam je taková data navíc, něco tak přidat. Na téma jsme nad tím kdysi přemýšleli, že by si dělal nějaký podcast a zapadlo to tak, jak říkám, protože ta cílovka v Česku je strašně malá. Asi ten medium, který má smysl v angličtině, v angličtině, v němčině, těch globálnějších jazyků, prostě daleko větší cílovku. Tady by to znamenalo pouštět něco neúplně do zdi, ale pro maximálně stovky lidí. Ještě když se to týká knih, Petr Mára dělá asi docela populární podcast o technice a tekru, ale Já bych se chtěla zeptat, jestli vníš, jakou máš přibližně čtenost těch recenzí? Ne moc velkou, když to srovnám s pátečníma komentářema, tak ty recenze jsou na desetině, to jsou, když se povede, tisícovky čtenářů. Občas něco udělá nějakou výstavbu. Viděl jsem, že recenze knihy o základním příjmu měla přes nějakých tisíc dílení na Facebooku, to mě samotně to překvapilo, protože to bylo asi tak 100krát víc, než jakákoliv jiná recenze předtím. Ale čte to opravdu málo lidí, jak říkám, Satyr, co dělá, je to taková nyní známá. A baví tě to, já mám s komentářem problém, že nemám jako moc názory. Máme fakt, že se mi vytlačit něco, je to dobře, špatně, já nevím, ale musím něco napsat. Nemusím, ale potom nedostanu ten honorář. No, takže recenze jsou z toho jednodušší, protože přede mnou je nějaká kniha, o které se dá něco říct, tak to řeknu a druhý můj. A o čem bude zítřejší komentář? O změně letního, o změně času letního zimu. Protože špatně spím. To je výborný na práci publicisty, že čím se vám hůř daří, to se vám vlastně líp daří, když se vám dějou špatné věci, tak jak můžete psát. Málo jiných profesí má tato výšta. Bych měl možná takovou banálnější otázku, ale Češ víc angličtině nebo češtině? Tyhle jste jakoby odborní knížky a jakou máš zkušenost s těma českýma překladama? To je dobrá otázka. Čtu tak dvakrát až třikrát víc knih v angličtině než v češtině, protože ta nabídka je větší, je to zajímavější, častěji a
nepíše o tom každý. Když už v Česku bude něco dobrýho česky, tak to asi člověk to nějak nevíme. Vždycky krvavý země moc nejdrá, tady ty knihy, ty jsou první měsíc po vydání, jsou úplně všude. Zkušenost s překladama mám zrovna krvavý země překládala Petruška Šustrová, byly přeloženy výborně, byla to radost číst. Ale čím víc je to téma technický, čím víc se týká takových trošku důvěrnějších témat, jako je osobní rozvoj nebo produktivita, tak tím častěji ta kniha je poznamenaná surovým mechanickým překladem z angličtiny do něčeho, co se vzdáleně podobá češtině. Tam zůstává anglický sledořadí, fráze, který by nikdo nikdy příčetnej neřekl normálně kamarádovi, tak tomu překladateli, editorovi, celé redakci, korektorovi to přijde takový způsob vyjadřování, hlavně aby to bylo rychlé. Ještě v době, když se na to hodně spěchá, například Steve Jobse, Isaacsona, Jobs umřel v říjnu, 2,5 měsíce před Vánocema. Ono se to do těch Vánoc stihlo, dělalo na tom několik různých překladatelů a ten výsledek je úplně nečitelný. Já narážím zrovna třeba na ten dluh, o kterém jsem mluvil, který mě dost teda zklamal, který jsem strašně špatně četl, tý češtině. Ten jsem ještě nečetl, neviděl docela. No, se k tomu potom ještě vrací. Já už se od té doby se vyhýbám třeba knížkám od Computer Pressu, který jsou dost na tom tragický. Jo. No, je to bude. Anglicky umí každý, kdo vystudoval nějakou humanitní vysokou umí. A tam není ani tak problém. Kolikrát není ani problém s tou angličtinou, že by někdo nepochopil ten základ, když i to se občas stane. Ale častěji se mi zdá, že někdo někomu něco hroznýho udělala čeština. On si teď mstí, že tam je problém s tou mateřštinou. Když jsem viděl na věci, co jsem překládal před 5 lety, tak bych taky brečel teďka. Myšlenkový mapy, no. Dobrý je pamatovat na to, že je to práce normálně špatně placená, která vyloženě počítá s tím, že to bude dělat nějaký prekarizovaný intelektuál nebo intelektuálka. A z toho potom se umí ta kvalita. Bohužel. Nevím, jestli by šlo tohle nějak technicky vyřešit třeba tím, že se stanoví nějakým zákonem minimální cena strany překladu. Já bych se rád zeptal, jestli někdo píše taky recenze recenzí. Mostu jsou takový hodně měny nápady. To se teda týká na teletrie, která nemohli profesní záběry, když je náčtu dostali. Přemýšlím, jestli jsem někdy recenzoval nějakou sbírku recenzí. Ve volném čase mám teďka někdy koupenou bylo akce asi za 4 eura a z recenze restaurací jednoho mýho oblíbeného britského kritika. Jestli tam najdu nějaký aspekt finanční nebo ekonomický, tak možná to bude na tom, jak to bude recenze recenze. Ale například Kamil Fila píše recenzie, recenzie, respektive například dvě recenzie Mirky Spáčilovej už ho recenzoval. Nejsou žádné další otázky? Ne? Tak děkujeme a to bude všechno.